ŠKODA AUTO uvádí Enny a autíčka. Pohádkové vyprávinky spod kapoty. Pohodlně se usaďte a nastražte uši. O autíčku, které nebylo. Otevřely se dveře třídy a dovnitř vstoupil pan učitel Boleslav s plnýma rukama různých obrázků na velikých plátnech. Odložil si je před tabulí, urovnal si brýle a spustil. Tak milá autička, už jste velké holky a velcí kluci, dneska si proto budeme vyprávět o tom, kde se autička berou. Autíčka totiž nepřichází na svět jako lidi, ani je nenosí v uzlíčku čáp. Nelíhnou se z vajíček, dokonce ani nerostou ze země jako stromy nebo květiny. Kdo pak ví, jak to tedy je? Autíčka se vyrábí v továrně, odpověděl sebejistě Fabián. To je jistě pravda, ale víš, co všechno je potřeba udělat, aby se to stalo? Doptával se pan učitel Boleslav a Fabián jen zavrtil hlavou: A někdo jiný? Nikdo? Nevadí. Proto jsme v autoškole, abychom si o tom společně pověděli. Řekl pan učitel, rozbalil plátna s obrázky a grafy, odkašlal si a spustil: Tak tedy, všechno začíná na prázdném papíře. Za ním sedí pán, který má za úkol vymyslet, jak by mělo nové autíčko vypadat. Nervózně okusuje tušku, klepesní do stolu, chytá se za hlavu a pak to přijde. Nápad. A už kmitá tuškou po papíře, sem tam zabručí a gumuje a občas dokonce celý papír zmuchlá, začne znovu a znovu a znovu dokud neodloží tušku na stůl a spokojeně se neopře zády o opěrku židle. Návrh autíčka je hotový. Pak ty obrázky vezme a ukáže je dalším lidem. Ti se podívají a řeknou třeba, hm, je velké a prostorné, to bude autíčko pro početnou rodinu. Nebo vypadá elegantně, to bude chtít určitě nějaký ředitel firmy, nebo třeba starosta města. A tak dále, a tak dále. A podle toho se pak nakreslí také to, jak bude autíčko vypadat uvnitř, aby se v něm každý cítil pohodlně a bezpečně. A když je všecko nakreslené, přijdou další pánové nebo dámy, obrázky vezmou a překreslí je do počítače, aby z nich mohli udělat model. Ale ne z modelíny, jako děláme na výtvarné výchově. Počítačový model. To, aby si mohli lépe představit, jak bude autičko vypadat ze všech stran, až bude hotové. A pak už se konečně vyrábí? Skočil panu učiteli do řeči netrpělivý Fabián. Skoro, opáčil pan učitel. Ještě se musí vybrat všechny materiály, ze kterých se bude vyrábět a když je i to hotové, přijde čas naučit výrobní linku v továrně, aby uměla vyrábět každý díl a také ty díly na sebe montovat. Představte si dlouhý pás, který se pomalu pohybuje vpřed a po každém posunutí na autíčku přibude pár dílů, dokud není skoro celé. A když je všechno na svém místě, přijde čas vybrat barvu. Jaké barvy znáte, milá autíčka? Bílou, modrou, černou, žlutou, červenou! Volala autíčka jedno po druhém. Může to být třeba fialová? Zeptala se Kamilka. Jistě třeba i fialová, Kamilko, opáčil pan učitel. Tady ve třídě sice nikoho fialového nemáme, ale když si lidi řeknou, že chtějí mít autíčko fialové, tak takové bude. Potom pan učitel rozbalil další obrázek a pokračoval. teď, když je konstrukce hotová, je čas vybavit autíčko jeho orgány. Aby auto mohlo dobře vidět, dostane pár světel. Aby mohlo mluvit, umístí do něj reproduktory. A také nejrůznější senzory, aby cítilo, co se v něm děje. A co chuť? Zajímal se Fabián. Chuť samozřejmě také, Fabiáne. Pověz, co pak rád jíž. Ptal se učitel. Benzín? řekl Fabián pohotově. Tak, vidíš, a chutná ti nafta? doptával se pan učitel. Ne, z nafty je mi špatně. Jednou mi omelem dali a pak mě museli vzít do servisu, aby mi tam vypumpovali žaludek řekl Fabián a celý se při té vzpomínce zkroutil. A, Eni, tobě chutná nafta nebo benzín? pokračoval pan učitel.-Ne, špitla Ení já mám nejradši elektrický prout. Přesně tak, milá autíčka, každý z nás má úplně jiné chutě. Vzal si opět slovo pan učitel. A když má nové autíčko všechny smysly a vybaví se sedačkami a pásy, aby se v něm dobře sedělo, autíčko může do světa dělat lidem radost. A jako zvonec na konci pohádky ozvalo se školní zvonění oznamující konec vyučování. Pan učitel rozdal dětem pár úkolů na doma a aby se autíčka měla na co těšit, prozradil jim, že příště si budou povídat o autonemocech a autozraněních a o tom, jak je v autoservisech léčí. Byla ostatně zima, v noci pořádně mrzlo a každou chvíli se někdo natloukl na zledovatělé silnici. Tak, aby se autíčka nebála a věděla, co je v autoservisu čeká. oder